Na druhém ročníku plzeňské PUMy učitelé opět dokazovali, jak zdařile umějí využívat interaktivní pomůcky při výuce. Velmi kratěké, ale byl to prostě poslední takový závěrečný, abych já jim pomohl, kdyby oni se většinou ty žáci se vždycky ptají, když jsou to je panželko, my jsme to, co máme dělat. Tak tenhle ten kód je vlastně byl pokyn, co mají vlastně dělat. A skládání slov do věd. To jsou začátečnické fráze. Úkolem plzeňských učitelů bylo sestavit za pomocí moderních technologií, tedy interaktivní tabule, počítače, tabletu, kamery nebo fotoaparátu, zajímavý výukový materiál. Ačkoliv se nám přihlásilo méně učitelů, tak musím s potěšením říct, že úroveň narostla. Doopravdy ty práce byly velmi kvalitní. Dneska jsme viděli 5, postoupilo do finále 5, stejně jako minulý rok, ale řekl bych, že doopravdy ty práce byly na skvělé úrovni. Do základního kola se přihlásilo celkem 9 učitelek. Na třetím místě skončila Adéla Kopecká. Žákům se to líbí hrozně moc a jsou zvyklí už i ty malé děti používat doma tablety, iPady, telefony, takže to používají rády a ta moje prezentace byla o tom, jak vypadá jedna vyučovací hodina anglického jazyka ve třetí třídě s použitím iPadů. Na druhém místě byla Michála Krumlová z 22. základní školy. Určitě mám obrovskou radost, protože to je takový náš úspěch. Moje prezentace vlastně byla anglický jazyk a jednalo se o prezentaci na svátky v anglicky mluvících zemích. Porotu nejvíce zaujala prezentace nazvaná Sport s tabletem. Já mám strašnou radost, už jsem zmínila, že jsem to vůbec nečekala, ani jsem zprvu nevěděla, že vůbec něco budu posílat do soutěže, protože na té škole, kde jsem po 5 letech mateřské, jsem pouze 2 měsíce, takže jsem byla přesvědčená jenom tou aktivitou, že se líbila žákům i učitelům, takže jsem teda zaslala, ale vůbec jsem nečekala takovýhle úspěch, opravdu ne. Eva Sajdlová výborně ve své prezentaci využívá QR kódy ve výuce. Každý zapojený pedagog soutěže Plzeňská PUMa si odnesl odměnu. 3 nejlepší dostali notebook a škola vítězného pedagoga získá navíc interaktivní tabuli nebo jinou technologickou pomůcku dle výběru. Pro Plzeň TV Marcela Durasová.